ahoj, stranu sportu. Pomiluj! Co máš? O tom ukážáš!
Já jsem zeměl, já jsem zeměl. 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 Já jsem zeměl, já
Ano,
Zakáči, co je? To se nedá. Dávej, dávej! Maky žiště, maky žiště, počkej! Dostaní to, to je můj. Prosím, jako! Už to hraj pro sebe! Ten mape ho šíbe. Tak tě otáčej! Pojď! Otoč to! A ty počem! Jo! Vyluj to! Žiště, Maty! Pojď, Vojta, drobáš! Stop! Posouvej. Dobré balón! Jo, prsa! To je ideální! Vybral ani korunu. Za první půl se to rozhodl. Pojď to! Já mám ještě podezor. Máme. Pojď to, pojď to! Nebouchej! Tam to má! Odlehčí si! Nemá, zbyškej balo! A 10 ráno jsme hrali. Hraj, Máro, ty! Hej! Pojď, Maty, vem to, vem to! Hezký, hezký, hraj! Tak znova, Fuxi! Neboj, dej mu to! On ti poradí! A toč! Pojď ven! Pojď sem, pojď to! Co fandíš? Droba, jsi v blbě, nebo s tím, čo máš? Tak.
Lekem, kresek! To neřeš. Odlehčej, Vítě. Pojďme, Vojto, dělej, Vojto, dělej! Ale, tak tam dej tu na. Ale, ten tam. Odlečí, Joši, netá, tak. Jo, to škoda. Jo. Nebuď to tak. Vojta. Zastavit, pojď. Nahoru, hrajem, Vojto. Posouvej, posouvej jenom. Ale tam máš tak dobrý, jak víš, že jsem tam na zase. Krásné polo. Pekič, ale pekič. Leda, leda. Tam nic to máme. Pojď sem. Nepasuj. Joši, couvej! Pojď, oběhni ho! Do nohy! Nedávej si nápu, netáhej před sebou! Co jsme říkali? Posun vedle! Ty to sem, si to posun nohou! Ale máš Vojtu úplně samotná! Jo!
Ano, ano, dobře, Víťo. Pojď velké hřiště. Tam! Odlehčí si. Posouvej, posouvej, babky. Tak. Pojďte na zemi! Pojď Bati, pojď Bati, teď tady máš na sprintovat!
Thank you.
Thank you.
Come on.
Pojď, pojď, Níčov, Níčov! Pojď,
Dnešní utkání jsme zvládli s přehledem, vylepšili jsme si i skóre, soupeř byl hodně odevzdaný, prakticky od prvních minut bylo jasné, že to bude jenom otázka skóre. Protočili jsme veškerou přestavu, kterou bylo možné vystřídat, kluci si zastříleli, takže určitě pozitivně. Vítězství. 14-0 hovoří to za vše, myslím, že kluci si to užili a tak to má být. Myslím, že jsme na to upozorňovali, že neznamená, že soupeř je poslední, takže nemusí udělat překvapivý výsledek. Dělali si myslím, že v té zápasy udělali nějaký překvapku, ale my jsme
mu tomu soupeři nedovolili prakticky vůbec nic. Po celý zápas jsme si myslím dobře, byly tam pasáže, že trošku se nám vypadly se na 10 minut plus minus, ale měli jsme tam pasáže, že doopravdy se dá na to koukat a zkusit si, mohli si zkusit daleko víc, jeden na jedno, nějaké narážičky do prázdní brány, samozřejmě. Je to svazující, samozřejmě soupeř asi odpovídá tomu postavení, kde je. Nevím, jestli to je úplně krutý, ale z mého pohledu bychom měli tomu soupeři klidně adekvátně těch 20 gólů střelit, takže si myslím, že to je ten cíl, těch 10 gólů, to se nám povedlo, ale samozřejmě povědomky, ta koncentrací trošku, takže, ale říkám, vítězství je zcela zasloužený a doufám, že nás to v těch posledních třech zápasech trošku zvedne a že těch 9 bodů ještě, nebo mám 3 zápasy, 9 bodů, že bychom mohli relativně udělat, ale vždycky se to odvíjí, co vám soupeř dovolí, ale my jsme byli aktivní, takže výsledek 14-0 tomu odpovídá, takže ještě jednou kluci díky a příští týden už se připravíme, zítra se budeme připravovat na Trutnova. Tam to bude asi o ničem jiným, takže Pepo, díky a uvidíme se příští týden v Trutnově. To jsme se první polovinu odmakali, pak to šlo samo, soupeř odpad a stačili už jenom góly. 14-0, hezký výsledek, je to doma. Výborně, Paraň jste zastřelili, koliká je to byl tvůj gól v RMSK už? No, nevím, první. Nepočítáš to? Ne, já si myslím, že to. Že jich tam padlo už víc. Tak teď to protrhnu, jak příště se bude dařit daleko víc ještě. Jo. Tak to se těším. Tam v záběru, tak chlapci, jak ještě něco chcete říct? Mojo, u tebe to bylo 5 gólů, počítal jsem dobře? Jo, počítal dobře. Jo, tak myslím, že to bylo dobrý zápas, super, pak už jako odpad a hráli jsme dobře. Měli jsme si nějakou přihrávku, nebyli jsme moc hladoví, takže to bylo dobrý.